Midofilm uvádí americký film. V hlavní roli v českém znění Radovan Vaculík. Petr Rychlý ve filmu Americký kickboxer, zápas smrti. Dále hrají Pavel Vondra, Silva Turbová, Ivana Milbachová, Petr Oliva, Pavel Vondra, Zuzana Šulcová, Martin Zunar a další. Hudba, kamera, výroba, námět, scénář, produkce, režie. Hej, brácho. Co je, kompadre? Sakra. Jsi v pořádku? Jo, jsem. Chci jenom dostat zaplaceno, abych mohl vypadnout. Zas nemáš prachy. Včera večer jsem asi utratil víc, než je zdrávo. Ale to nic. Dneska je vejplata. A jak se jmenuje? Jmenovala se Královna Diamantů, ale neukázala se. Hele, hej, mrkni na tamhleto. Jednou budu mít taky takový. Ty chceš odejít z přístavu a stát se řidičem? Já z přístavu odejdu, ale limuzínový řidič ze mě nebude. Jednoho dne budu velký boháč. Tohle říkáš už o New Orleansu. Doufám, že se ti to vyplní. Bude se mi hodit těch 20 babek, co mi dlužíš. Jo, když jsme u těch peněz, dojdu si pro výplatu. Jo, mám to tamhle. Podívejte se na něj. Vyhoďte odsud. Hej, kam pak tak spěcháš? Chtěl bych mluvit se šéfem, má moji výplatu. No tak to musí počkat, teď odsud vypadni. Hej, co je s tebou? Vypadni, nebo ti urazím hlavou a budu si snírat kuželky. O, to by bolelo. Co se to sakra děje? Radši na to šlápneme. Taky si myslím. Pan Hahn. Pan Landis, konečně se potkáváme. Dělá na mě velký dojem váš úspěch. Nabídněte si.
Ne, děkuji. Brzy bude moje organizace nejmocnější v Ázii. A až se v 97. zbavíme Britů, půjdeme ještě dál. A je tu velká konkurence. Mexičani, Italové, Irové. Potřebujeme zbraně. Ty nejlepší. Vždyť máte ty nejlepší. Bohužel samotné zbraně mi stačí. Je to jen prst na spoušti, který musí být oddaný. Vypadněte od něj. Velmi mocná zbraň. Velká cesta začne jednou akcí. Chtěl byste se mnou uzavřít obchod, pane Landisi? Co byste pro mě měl? Postavil byste se proti zdi? Obávám se, že moje schopnosti předčí vaši dětinskost. Líbíte se mi, pane Landisi. Všichni máme svou hranici. Ale co mi konkurenti? Vy znáte toho Jamese Fertely, Fertelo. A, to je on, ano. Co od něj chcete? Od něj nechci vůbec nic. Potřebuji to od vás. Chci, abyste mě zbavil mého konkurenta Jima Fertela. Ten kluk začal ječet, říkal, že mu chci zlomit prst. Blbost, chtěl jsem mu zlomit ruku. Sadím se, že to bylo naposled, co ti chtěl ukrást tušku. Ani nápad, věř tomu, nebo ne, stejný kluk, jiný prsta v 7. třídě. Já bych se moc nesmál, zase jsme bez práce. Jo, vím, ale potom, co jsem viděl v těch bednách, mi je to jedno. Jo, já to taky viděl, to byly Mach 10. Tyhle zbraně mají chlapci zapletený s drogama nebo zabijáci a vůbec takový, co bych nechtěl potkat. Tak se na to napijem. Vážně, Niku, to už je třetí flex, ze kterého tě v Los Angeles vyhodili. Stejně to vždycky bylo na nic a smrdělo to. Musím ti říct, že tohle města mám až po krk. Jak to můžeš říct? Máme tady obrovské možnosti. Jednou jsem byl v tělocvičně a potkal jsem tam chlápka, jmenuje se Landis. No, a on platí velký prachy zápasníkům v aréně. Velký prachy, co? Velký prachy. Tenhle Landis má totiž pod palcem všechny zápasy v podsvětí. Vyhraj zápas, dostaneš prachy. Žádný daně. A celý ochranutej, když narazíš na špatného soupeře. To chceš vždycky peníze zadarmo. Nevíš, že je to nesmysl. Tomu se říká splácení dluhu. Jseš blázen. Můžou tě zranit. Můžou tě zabít. No jo, já se o sebe umím postarat. A ty taky. Tak to můžem zkusit. Asi to nepůjde. Hele, podívej se. Slyšel jsem, že na severu je práce dost. Takže si tam zkusím vydělat nějaký prachy. Třeba to tentokrát zvládnu, něco ušetřím a vrátím se na školu. No, tak to vypadá, že do toho půjdu sám. Zažili jsme toho dost. New York, Galveston, teď Los Angeles. Ty to zvládneš. Dávej si bacha. Hej, a kdo mě bude ze všeho tahat? Proč by se to mělo měnit? Když tak mi zavolej. On se vrátí. Dluží mu 20 babek. Užij si to. Vždycky. Tak dělej drobečku. Můžeš jít. To je Fučíny. Můj dědeček miloval Fučíny. Byl to otec mé matky, krásný Tommy O'Brien. Jmenoval se tak.
protože vypadal jako Ir. Věřil bys tomu? Ale Ir nebyl, byl to čistě jenom Ital. Má rodina přišla ze severní Itálie. Měl ty pískové blonďaté vlasy a ty jiskřivé zelené oči. Krásný Tommy O'Brien. Dostal tu přezdívku, protože to byl pěkný parchan. To teda byl. Oblíkal se, vždycky se voháknul, víš. Krom toho byl malej chlápek se zkaženou povahou. Nikdo mu nechtěl přijít do cesty, to mimo ne. Byl zlý, měl taky špatnou stránku, víš. Ne, že by tě jenom zmlátil. Taky by ti touhle mačetou usek hlavu. Používal svoji osobní mačetu. A kdybys mu něco ukradl, ani by ti nedopřál normální smrt, usek by ti hlavu zaživa. Vedle něj bydlel jeden, co ho pořád o něco obíral. Jo, chvilku o tom věděl. Takže ten cucák si z něj dělá srandu, jo, a tak on čeká. A jednou večer ho pozve na večeři k sobě, víš, pár důstojníků toho chlapa chytlo. To je fakt pravda. Zatáhli ho do suterénu, přidrželi ho na podlaze a Tommy O'Brien se mu dívá přímo do ksichtu a říká, kvůli tomu, že mi kradeš, nepřijdeš hned o hlavu. Směje se přímo na něj. A pokračuje dál, popravování toho chlapa přímo tam na podlaze. A on křičel a volal matku a všude bylo plno krve. Tak to byl můj dědeček. Byl krutý a schopný. Máte 5 minut z mého času, Veniku. To stačí. Takže co? Myslel jsem si, že vás zajímají jenom zápasy, od kdy jste začal dělat i do zbraní. Můžeš jich mít kolik chceš. M16, více rana, řekni si. Ale proč jsi s tímhle přišel za mnou? Mám tady spoustu zbraní. Kvůli tý malý válce, co vedete se železnýma tygrama. Chceme se jen přidat k těm, co vyhrajou. Možná, že jednou budete potřebovat naši pomoc. Aha. Budete nás určitě potřebovat. Proč? Je to od vás laskavé. A co mě ta pomoc bude stát? Ha? Nic moc. Vy od nás koupíte nádobíčko a my dostaneme 25% z operace. Víš, tenhle Landis je trochu divný, ale nevěděl jsem, že je blázen. Proč bych to měl dělat? Protože tě to vynese až na vrchol. Pokud to nezískají tygři jako první. Přemýšlej o tom, Jimmy. A nech si tohle na památku. Franky. Ano, šéfe. Sleduj toho svalnatýho šílence. Zjistí, kde schovávají tyhle věcičky. A obou jim usekni hlavu. Myslím, že to Jimmyho ohromně potěší. Co myslíš? Přesně jako 4. července. Pro Boha! Oh!
Není to dojemný. Niku, jsem zmatený. Měl si ho zabít. Tvoje práce je zabíjet. A to jsi neudělal. To se mi nelíbí. Řekl jsem, že budu bojovat. Ne, že budu zabíjet. Tohle celý smrdí. Končí. Niku, ty to nechápeš. Uděláš to, co ti řekneme my. Jseš můj kluk. A budeš ozdobou mé stáje. Teď patříš nám. Opravdu? Nepatřím nikomu. Tak pojď, Zlatovlásku. Uvidíme, co umíš. Zlatovlásku. To, o čem tady mluvím. Naprosto si nevážíš mé autority. Nesnáším nepořádek. Odnes toho tuto. Thank you.
Když zazvoní telefon, vy ho vyřídíte. Dáte vzkaz do košíku, ano? Promiňte, jsem John Larson, jsem tady, abych... Ano, pan Larson, pár dnů jste se zdržel. Moc se vám za to omlouvám, ale zastavil jsem se i na pobřeží. Tak, vítejte na palubě. Děkuju, jsem moc rád, že jsem dostal tuhle příležitost. Dobře, to je velmi dobře. Mimochodem, před pár dny jsem došel vzkaz pro vás, někdo se po vás cháněl. Tady je to. Něco se děje? Jo. Kamarád v Los Angeles, asi má nějaký trouble. Je mi to líto. No a nyní pojďte se mnou, ukážu vám pracoviště. Slečna McCannová, lituji, nemohu to přijmout. Prosím. Musím zpátky do Los Angeles, kamarád mě potřebuje. Pane Larsone, drželi jsme to místo pro vás neobsazené. Víte, kolik lidí by chtělo tuhle práci? Ano. Možná příště. Zbohem. Hej, pane, máte někoho na hlídání té motorky? Ne. Dám na ní pozor za dolar. Opravdu dobrý pozor. Nic se jí nestane. Fajn. Pozor na helmu. Chcete něco? Jo, hledám jednoho člověka jménem Nick Vales. Je asi na pokoji 52. Něco nesedí? Už se tu týden neukázal. Cože? Zmizel. Sympaťák. Chtěl být boxer. Chcete pokoj? Jo, chci. Tohle vyplňte. Pracujete? Jo. 400 bobek. Dopředu. Pokoj 22. Nahoru po schodech. Díky. Jo, kde byste viděl Nika, řekněte mu, kde se. Bez obav, dluží mi peníze, pamatujete? Jo. Hej, nech to bejt! To mluví se mnou, kámo? Jo, nech to bejt! Co, to je tvoje motorka? Mýho kámoše, platí mi, abych jí tady hlídala. Tak se teď dívej, jak na ní odjedu. Jestli se jí jenom dotkneš, tak si mě nepřej. Tomu sama nevěříš. Já tě varovala. Tak. Ta malá se vydělává svůj dolar. První den v zaměstnání a už chce být ze všech nejlepší. Kde ses tohle naučila? Na ulici. Pojď, vezmu tě domů. Já jsem doma. Co, ty bydlíš tady? Ne, v okolí. Tak kde máš rodinu? Do toho ti nic není. Fajn, asi ne. Máš hlad?
Dobře, koupím ti něco k jídlu. Nejsi snad nějaký uchylák, doufám. Nech to. Takže, co děláš v hotelu? Hledám svýho kámoše. Kdy jsi naposledy jedla? Tvůj kámoš má nějaký potíže? Jo, je ti v tom podobnej, pořád má potíže. A víš, kde je? Ne, ale je někde tady v okolí. Ty to tady v okolí znáš? Moc ne. Odkud seš? Odevšad. Začal jsem v New Yorku, v přístavu a pak šel na západ. Jak chceš najít svýho kámoše, když to tady neznáš? Potřebuješ nějaký doprovod. Potřebuješ někoho, kdo se tady vyzná. Ty někoho takového neznáš? Nebuď trapnej, já jsem tady doma. Dobře, a co mě to bude stát? Motorku. Motorku? Uklidni se, děvče. Nejsem děvče, jsem Tommy. A když ti pomůžu najít kámoše, ty mi dáš motorku. Teda snažíš se to dostat lacino, děvče. Vlastně Tommy. Znamená to, že je ujednáno? Ne. Slyšela jsi někdy lehce nabyl, lehce pozbyl? Viděl jste ho tady někde? Jo, viděl jsem ho. Opravdu, kde? V jedné soukromé škole na karate. Co ti myslíte soukromé? Je těžký to najít, když neznáte ty správní lidi. A vy jo? Těmhle místům se radši vyhejbám, můžou být dost nebezpečný. Jestli se tvůj kámoš zapletl s těmahle lidma, tak může být pěkný brindě. Dejme tomu, kde pak ho mám hledat? Čínské město. Zkusím toho Dennyho. Děkuju vám. Hodně štěstí. Momentík, můžu vám pomoci? Ano, hledám Denny Richardsona. Nahoru po schodech, pak doprava. Druhé dveře nalevo. A díky. Přejete si? Jo, hledám Denny Richardsona. Viděla jste ho tady? Jeho ne, ale ji ano. Já jsem Denny Richardsonová. No tak omlouvám se. To jméno Denny a... Zkrátka pro Danielu. Pomsta mého otce za to, že matka neměla syna. Co pro vás můžu udělat? Jmenuji se John Larson a hledám člověka jménem Nick Wallace. A jak jste přišel na mě, pane Larsone? Byl jsem v nemocnici Cedars. Poslal mě sem doktor Newman. To mi ještě scházelo, aby mi práci přidělával doktor Petr Newman. Slíbil vám, že vám s něčím pomůžu? Nevyjádřil se přesně. Tohle nejsou ztráty a nálezy. A když vám to doktor Newman řekl, mýlil se. Zbohem, slečno Denny. Počkejte, omlouvám se. Posaďte se. Možná, že vám pomůžu, aspoň se pokusím. No, není tady. Kdyby zemřel nebo někdo našel jeho tělo, měla bych to tady. Co přivedlo vašeho přítele do LA? Přišli jsme spolu. Pracovali v přístavu.
A když jsme toho nechali, já odešel a on zůstal. Co děláte vy? Ode všeho něco. Nick je kickboxer. Říkal, že bude zápasit pro nějakýho Landise. Paul Landis? Křestní jméno nevím, jenom Landis, to je všechno. No. Něco, o čem bych měl vědět. Paul Landis nemá dobrou pověst. Jestli se s ním váš přítel zapletl, může mít z toho velký trable. Co ti myslíte? Landis je gangster, žádný rozumný člověk by pro něj nikdy nepracoval. Nick by pro někoho takového nikdy nebojoval. Divil byste se, co jsou lidi ochotní udělat pro peníze. Nick ne, ten takový není. Jenom vám říkám, co vím. Můžete mi získat informace o tom Landisovi. Musím Nicka najít. Jestli je v maléru, musím mu pomoct. No, mohla bych mít potíže. Ale dobře, za hodinu se sejdeme v parku přes ulici. Díky. Takže, dohodneme se takhle. Pomůžu vám najít přítele, když mi pomůžete dostat z toho nějaký příběh. Příběh? O Landisovi. Jeho odhalení mi pomůže dostat se z matriky zemřelých do zpravodajství. Takže? Proč ne? Ujednáno. Jen si pamatuj, řídím to já. Jistě, madam, cokoliv řeknete. Prozatím. Otravujete snad? To je kamarádka? Tommy, to je ta reportérka, o které jsem ti říkal. Mně se nezdá jako nějaká reportérka. To je tvoje sestra? To musí být novinářka, je pěkně vlezlá. Kde jsi na ní přišel? Je v pohodě. Já jsem s jedním z těch zápasnických manažerů. Říkal, že tvůj kamarád tady minulej týden zápasil, pak ho už nikdo neviděl. Něco dalšího? To je všechno. Tamhle to je Landis. Thank you.
Už jsem viděl dost, vypadne. A kdo je ten velký chlápek? Mark Vanik. Pracuje pro Landise. Vypadá jako děsnej psychopat. Další kámoš na palubě stejný lodi, že jo? To je to, co děláš, ubližuješ druhým kvůli penězům? Tak zaprvé, nikdy jsem nebojoval za peníze, bojoval jsem v soutěžích. A druhá věc, už mě to nezajímá, jdu od toho. Jo, Nick zápasil za peníze. Ale v životě nikdy nikomu neublížil, alespoň ne schválně, rozumíš? Co kdybychom se do toho pustili? Co tu vlastně děláme? Zařizuju ti audienci. A co pak má tohle znamenat? Trochu jsem si vás proklepla, pane Larsone. Jednou mistr kickboxu. Paula Landise můžeme upoutat pouze jedním způsobem, že budeš pro něj bojovat. Už jsem ti říkal, že mě to nezajímá. Už nebojuju v soutěžích. Chceš najít svýho kámoše? Ty víš, že chci. Tak podívej. Možná, že se v tom nevyznám, ale aspoň uděláme krok dopředu. Tobě se ho najít nepodařilo, ale proč bych to neskusila já? Čím přijdu k úrazu? K úrazu? Možná, že tě zabijou. Ale kamaráda najdeš určitě. Promiňte, máte oheň? Strať se, krasotinko, je tady se mnou. No, jak jsi na tohle přišla? Právě jsem se seznamoval. Vidíš tam toho člověka? Jmenuje se Velký muž a je to manažer. Počkej tu na mě. A mimochodem, pokus se nikoho nezbalit, co tady nebudou. Jedno s kockou bez ledu. Hleme se. Ty jsi ale rozkošná. Co tady tak krásná ženská jako ty dělá? Nakupuješ? Prodáváš? Prodáváš. Jsi velký muž? Jsem Lionel Pay, velký muž. Jo, říkej mi velký muž. Kdo se ptá? Co chce? Chci ti prokázat jednu službu. Mám si vybrat pozici? Ty jsi tak vtipný. Obříku. Vidíš tam toho kluka na baru? Jo. Je to nejlepší zápasník, jaký ho znám a chce si něco vydělat. On? Ale jdi, nehraj si se mnou. Mám všechny zápasníky, co chci mít, víš? Všichni vítězí, podívej se na něj, je nevyzkoušený. Jo, no ale... Poslouchej, řeknu ti, co se mi na něm líbí. Jo, a co? Jo, holka. Uděláme malou dohodu. Ty si trochu zajezdíš na koníčkovi velkýho muže a pak si promluvíme o tvým klukovi. To je nejlepší nabídka? To je jediná nabídka a je skvělá. Protože určitě s tebou vydržím díl, než on s mýma bojovníkama. Tak fajn, pane velký muži. Říkej mi, obříku. Radši bych snědla skleničku. No, ale tak jsem pěkně trochu pěkně. Váš manažer říkal, že se chlubíte, že jste zápasníci. Jo. No. A já vsadím 100 babek na to, že tamhle ten kluk u baru vám to všem nandá. Hej, co to děláš? Hej, užil jsi a teď je nech bejt. Hej, to bylo skvělý. Bylo to snadný, jsou opilý. Jak se jmenuješ? Larson. John Larson. Fajn, zdraví tě tvůj nový manažer. Skvělý. Udělalo to dojem. Snadná věc. Krom toho byla si v sázce, tak jak jsem mohl prohrát. O, kompliment. Nevěděla jsem, že to umějí i tvrdáci. I tvrdáko cení krásu ženy. Ty se umíš smát?
Měla byste zkusit častěji. Dobrou noc. Dobrou. Víš, já nevěřím Hanovi. Hane, přenechej mě. Ty to prostě nechápeš, co? Věříš tomu, že Han nás nechá dohlížet nad svojí operací? Jestliže mu dodám to, co chce, tak bude hodnej. Nebo jinak... Nebo jinak co? Nebo jinak zlikvidujem. Zlikvidujem ho? Zašílel jsi? Možná, že je na čase, abych něco rozhodnul já. Marku! Neprovokuj mě. Bylo by to dost riskantní. Takže tam jdeme, abychom si vzali ty prachy, jo? Říkám tomuhle pitomci, aby si vzal svůj podíl, to jasný? Sakra, musíš každému vyzvonit. No, pak na to mrknu. Čumím na to. Normálně čumím a nic. Vzal jsem to omylem. To se může stát každému, ne? Ne? Bez urážky, ale Jimmy ho právě dostali a vy se tady chechtáte. Moc se staráš. Říkal si o to. Byl arrogantní, slaboch a hlupák. A vykašlal se na svou ochranku. Velká chyba. Nikdy na ně nekašli. Uděláš to jednou a všichni toho zneužijou. Podívej se na mě. Využívám svoje nepřátele. A mám italský oblek, italské boty, zlatý hodinky a sestřih za 200 babek. No, co bys chtěl jít? Co? A tohle místo je jako pevnost. Špatný den, Vincente. Duchové se určitě musí zlobit. Podívej, chlapče. Tvoje aura už dohasí. Prostavte. Už je to tady. Nebude se s tebou mazlit. Už je to tady. Co mu říkal? Dal bych si ho snít. Musíš se soustředit. Nevšímej si těch lidí a vyhraj to. Jdi na to. Jdi na to. No, jdi. Neboj. No. Thank you.
Jsou dva typy boxerů, šachista a kontrolor. Šachista dostane dvě rány a dá jednu. Kontrolor si nikdy nenechá dát a rozdá 4-5. Co seš ty? Šachista. Fajn, jdem na to. Makej nohama. Makej nohama. Úder na tělo, dobrý? No, dobrý. Tak. Úder. No, pohyb, výpad, otočit, úder. Výkop. No, jedem. Musíš pochopit, co je boj. Musíš se soustředit. Musíš i pod tlakem kontrolovat svoje pohyby. Nejde o to, jak tvrdě udeříš, ale jak přesně. Vědomost je síla. Využij sílu znalostí a zkušeností a máš jí hodně. Výkop. Nohy. Výkop. Otoč, no. Výpad. Úder. No, pracuj na tom. Levo, umí se, no. Dopředu. Jeď, tak. Blokuj. No jedem. Dolu, rychlejc. No vidíš, tak. Kontroluj to. Proč Los Angeles? Je to domov. Odjela jsem na nějakou dobu, univerzita, cestování, ale vrátila jsem se. Univerzita. Taky jsem přemýšlel, že se tam vrátím. Jednou možná. Co tvoje rodiče? Máma umřela před 10 lety a táta žije na ranči v Solvangu. Ale jsme si hodně blízky. A to je celá moje rodina. Jedináček, to jsem si myslel. Proto se takhle chováš? Hele, rváči, v Los Angeles to ani jinak nejde, nebo tě snědí zaživa. Ne, asi na tom něco bude. Máš vůbec rád zápas? Ne, už ne. Co se stalo? Naposledy jsem zápasil před 3 lety. Stal jsem se mistrem světa. Soupeř umřel v ringu. Věděl přece, co riskuje. Jo, já vím. Měl ženu a 2 děti. Co? Hezký. Na toho bacha, je tvrdej, je jeden z nejlepších v Japonsku, nepřipouštěj si ho k tělu, jestli tě dostane, pak další věc, co uslyšíš, bude zpěv andělíčku, jasný? Neboj se. Tamhle je pořadatel zápasu, jmenuje se Landis, drž se od něj dál. Proč? O to se nestarej, musíš vyhrát zápas, prosím tě, vlítni tam a nakopej mu prdel, jasný? Let's go.
Musíš se soustředit. Vědomost je síla. Pochopit, kdo je to zápasník. Vítěz, byl jsi skvělej, ty jsi ho zabil, zabil! Udělal jsi to dobře. Ty a já budem bohatý, Doufám, že tam bude místo i pro mě. Omluvte nás, že vyrušujeme. Jsem Paul Landis a to je můj partner Mark Vanik. Pořádáme tyto zápasy. Jo, už jsem o vás slyšel. Opravdu? Doufám, že jen chvál. Od jiného zápasníka vlastně. Nick Wallace. Wallace? Říká ti to jméno něco? Ne, vůbec. Ne, je mi líto. Ale já pracuji s tolika zápasníky. Odkud jste? Přišel jsem sem ze severu. A kde je tato? Krásná mladá dáma. Denny Richardsonová. Těším. Zítra odpoledne pořádáme malou party. Chtěl bych tam pozvat vás i vaši mladou přítelkyni. Určitě to bude pro vás velmi výhodné. Můj manager bude muset jít se mnou. No jo. Ano, beze všeho. Přivejte vašeho malého kamaráda sebou. Bavte se. A pošlu pro vás svého šoféra. Řekněme v jednu? V jednu, dobře. Malej kamarád. Říkal jsem ti, drž se od něj. Chceš snad být mrtvej. Uklidni se, nikdo neumře. Co se může stát na jedný party? Nenech se napálit. Polapí tě jako pavouk mouchu. Už jsem to jednou zažil. Víte, tam, odkud pocházím, se říká jeden příběh. Jednou dal náš vládce celou provincii vojenskému veliteli, Chou Liovi. Nejprve byl Chou Li velmi čestný a oddaný a tím si získal naprostou vládcovou přízeň, který mu pak dal svého nádherného koně. Potom začal Chou Li krást vládcovi peníze. Za toho vládce nechal vláčet po celé provincii za koněm, kterého mu daroval. Takže vidíte, pane Landis, když přijde na lakotu a věrnost, jsou nepřátelé smrtelní. Zajímavý příběh. Ano. Mistrovská evropská práce. Rolex, Mercedes, Mach 10. Nejlepší. Ne, Rolex je švýcarský. Všechny jsou stejné, je to jedno.
Kolik? 10 beden, smak 10, 500 000. Když je budete chtít vyvést ze státu, bude to dražší. 250 teď, zbytek při předání. Rozdělíme náklady na dopravu. Já zajistím loď, vy posádku. Souhlasíte? Dohodnu to. Výborně, pánové, máme dohodu. Přichází jeho veličenstvo. Jole, jsem rád, že vás vidím. Slečna Richardson. Krásná slečna Richardson. To vždy lichotíte všem svým hostům? Jenom těm krásným. Nosila jste někdy křišťál? Nic moc o něm nevím. Má moc, víte? Změní váš život. Marku, pamatuješ na Johna? Pamatuju. A teď mě omluvte, musím se jít věnovat pár mým hostům. Jak se vám líbí párty? Skvělá. Hezký místo. Udělejte mi laskavost a věnujte se slečně Richardson. My si s Johnem zatím popovídáme. Ano, pane. Pojďte. Můžu vám něco nalít, Johne? Ne, díky. Posaďte se. Moje počítače. To jsou moje oči i uši. Mám totiž mezinárodní obchodní styky a počítače mi dávají malý náskok před konkurenci. Někdy postačí i malý náskok. Promiňte, neviděl jsem, že je to drahé. S křišťálem zacházíte opatrně. Zrovna tenhle má vliv na moji auru. Když ho někdo drží, bere mi to energii. Jako mé počítače dává mi náskok před konkurencí. Křišťál aury, nevypadáte na to. Kdyby nebylo křišťálu, nebyl bych nikdy tak mocný. Promiňte, nechtěl jsem vás tím urazit. No, půjdu rovnou k věci, Johne. Chtěl bych, abys zápasil pro mě. Mám už svýho manažera. Zaručím ti, že si se mnou vyděláš víc, než si umíš představit. Dost na to, abyste ty a tvoje přítelkyně se měli dlouho dobře. Musím si to promyslet. Máš čas? Víš, kde mě najdeš. Zatím se... Dobře, Bob. Počkej na mě. Asi budu zvracet, jo. Co se ti stalo s košilí? Ani se mě neptej. Neuvěřitelný. Sprcha je tamhle. Dík. Jsi v pořádku? Jo, přežiju to. Doufám.
není to tak. Běž si po svým, běž si po svým. Jseš idiot. Co tohle má znamenat? Upsal se s Landisovi a Venikovi. Jseš naprostý idiot, co má místo mozku svaly, víš to? Víš to? Takhle se mluví s někým, kdo z tebe udělá boháče. Poslouchej, Landis tě využije. A až to udělá, tak tě pošle do jednoho z těch zápasů smrti. Co tě myslí zápas smrti? Ty víš, o čem mluvím. Dva zápasníci v ringu a bojujou, dokud jeden neumře. Landis a jeho bohatý kámoši na to sázej. Tomu nevěřím. Tak jo. Pak to teda skončíš jako ten před tebou. O kom mluvíš? Boxoval pro Landise, ale neudělal to, co mu Landis řekl. A najednou není. Nikdo ho už neviděl. Víš, co myslím, hm? Víš, jak se jmenoval? Nějak... Valas. Nick Valas? Nevím, nezajímá mě to. Je mrtvej? Může být. Kdo ví? A koho to vlastně zajímá? Jseš si jistý? Jo. Přišel jsem už pozdě. Měli bychom jít na policii. A s čím vlastně? Nemáme ani tělo. Možná, že není mrtvý. Já nevím. Něco potřebuju. Důkaz. Měla bych se jít nechat vyšetřit, že s tebou do toho jdu. Můžou tě i zabít. Neboj se, hlavně tady buď, až se vrátím. Musím se dostat k těm počítačům. A co čekáš, že tam najdeš? Nevím, něco, co mi pomůže ty parchanty usvědčit. Musím jít, vrátím se. Buď opatrnej. Thank you.
ještě čekáš? Naskoč! Sakra, jeď rychlej! Kdybych s tímhle jela rychleji, tak nejsme mezi živými. Co se děje, siláku? Bojíš se snad řidiče? Zbývá mi ještě jedna. Tady to otočíme. Někdo byl v pracovně. Proč? Proč? Co vlastně sebral? Dost. Řekni mi proč. Řekni mi proč. Jeden dobrý důvod, abych tě nemusel na místě zastřelit. Vypadni. Tak se podíváme, co to tam máme. Kryce v pasti. Najdi ho. Co budeme dělat? Musíme dát ty záznamy policii. Těm bych taky nevěřila. Landis podplácí strašnou spoustu lidí. Taky dám svýmu vydavateli. Jestli se to rozjede v novinách, pak nás policie musí vyslechnout. Jo, to je fakt. Mohlo by to být ten příběh, co jsi chtěla. Zapomeň teďka na příběh. Máme důležitější věci na práci. Jen pokračujte, jestli chcete být jaké mentál. Víš, opravdu jsi mě zklamal, Johnny. Hodně zklamal. Dali jsme ti šanci zbohatnout a co ty jsi udělal? Co udělal? Okradl nás. Okradl jsi nás. Máš minutu na to, aby si řekl, kdo jsi, pro koho děláš a kde jsou záznamy. Kdo je v tom? Han? Han? Pohodové? Marku! Myslíš, že se neovládá? Máš pravdu. Ale on si vždycky nasede, když se ke mně někdo vloupá a krade. Tak to ještě zkusíme. Kdo tě poslal? Kdo tě poslal?
Nikdo mě neposlal, přišel jsem najít kamuše. Nika Wallace, toho boxera, o kterým jsem mluvil. Wallace, lžeš. Nelžu, je to tak, od vás nic nechci. Wallace je někde na lodi, má štěstí, že jsem ho nezabil. Možná to teď udělal. Neděláš pro Interpol, ani pro Poldy, ani pro Hána. Ty jsi mě chtěl podrazit jenom kvůli kámošovi, co? Nech ty holky jít, nedám ti ty záznamy. Ne, zabiju je. Máš na to kotě, nechám si ji na pár dnů. A co se týká mých záznamů, můžeš si je nechat. Klajzle, zabiju tě! Ono vlastně, my zabijeme tebe. Marku. Ty holky. Jaký holky? To se mi moc nelíbí. Johnny! Musíme vypadnout. Tak na to zapomeň. Nebo vás zabiju. Nech jít jenom je. Až po představení. Chceš si je rád? Tak pojď. Dostanu ho. Nejdřív musím za Nikem. Jděte. Niku! Proboha! Můžeš se hýbat. Jsi v pořádku? Už mi bylo líp. Myslíš, že můžeš chodit? Zkusím to. Hej, kde jsi byl tak dlouho? Příšerná dopravní zácpa. Teď musíme vypadnout. Odveďte Nika z lodi a najdu Landise. Vem si to pro všechny případy. Tak pojď, musíme pryč. Oh.
Těžkej den. Díky, brácho. Zase jsi mi zachránil život. Neměl jsem na výběr. Dlužíš mi 20 babek. Tak co dál, kovboji? No, sprcha by neuškodila. Tommy, myslíš, že nám můžeš sehnat cheeseburgery? Jasně. Na českém znění spolupracovali Petr Oliva, Radovan Vaculík, Petr Rychlý, Pavel Vondra, Vilém Udatný, Silva Turbová, Ivana Milbachová, Zuzana Šulcová, Martin Zunar a další. Překlad Robert a Petra Valentinovi, zvuk Oldřich Weissar, úprava a režie českého znění Martin Zunar. Promidofilm ve spolupráci se studiem Fontána a společností Mandrax vyrobila firma Artcash 1994.